Ahoj, dnes tu máme batoh Jackhammer od firmy Eberlestock. Batoh má objem 44 litrů, váží necelých 3,5 kg a vyroben je z kombinace materiálů 500 denier nylon v ripstopu, to je většina batohu, a 1000 denier nylon, ten je použit na exponovaná místa, na celý spodek, tady spodek kapes a část zad. Začneme s popisem na zádech. Máme tu, jako vždy, bohatě polstrované ramenní popruhy 3D síťovinou. Ty jsou opatřené stabilizačními popruhy, plastovými D kroužky, průvleky na zajištění hadice hydratačního systému. Máme zde hrudní popruh, který je elastický a výškově nastavitelný. Bederní pás, taktéž polstrovaný 3D síťovinou, opatřený modulární vazbou pro připevnění dalších sumek. Pokud ji nechcete používat, je uvnitř beder zajištěn sucháčem, takže se dá vyvléknout ven. Záda opět polstrovaná a zádový systém je nastavitelný podle výšky uživatele. Je tu zachován opět ten středový kanál, tak aby nebyla zatěžována páteř a aby mohl trochu cirkulovat vzduch. V horní části máme přenášecí madlo, vystužené hadicí, tak aby se nezařezávalo do ruky. Batoh je vybaven hliníkovým rámem Intex 2, což pro mě znamená, že ho musím pořád držet, protože sám nedrží. V horní části máme modulární vazbu, můžete sem dát buď to nějaké jednotlivé sumky, anebo třeba odnímatelnou ledvinku od Eberlestocku. Máme zde také zip, ten ovšem neskrývá žádnou kapsu, respektive dalo by se možná taky použít, ale skrývá tady prostor pro vložení pouze na zbraň. To teďka bohužel nemám po ruce, takže vám to nepředvedu, ale pokud byste sem měli vložené pouze na zbraň, tak aby mohlo vycházet z přihrádky, povolíte tento zip. Na spodní straně najdeme něco podobného, jednak tu máme zase modulární vazbu a tady máme onen zip, tak, aby mohla hlaveň zbraně, včetně toho pouzdra, procházet tady spod rámu. Modulární vazbu, jak vidíte, máme i na čelní straně. Tady ještě na výku máme panel suchého zipu pro vaše velkronášivky. Modulární vazba i na bočních kapsách. Na ty se asi můžeme teďka hned podívat. Jak vidíte, spodní kapsy jsou dostatečně velké, aby se do nich dalo umístit třeba litrová čutora. A krom toho tu máme ještě kapsu schopní pro představu o kapacitě. Máme tady velkou lékárničku a dovnitř se vejde 3-litrový hydratační vak od Eberlestocku, případně od Sourceu. Máme tu i poutko na zajištění hydraťáku, tak aby se prázdný neroloval na dno kapsy. Kapsa pokračuje až na dno batohu. Za touto kapsou, kterou je možné teda uzavřít pomocí krycí chlopně, se nachází ještě přihrádka, stejně hluboká, opět s poutkem na zajištění hydraťáku. Do této přihrádky už se vejde jenom 2-litrový vak. Protože tyto kapsy zasahují až ke dnu batohu, nemusí zbývat v případě jejich naplnění místo v těchto kapsách. Takže v této kapse máme teďka větrovku, která ji vyplňuje až na dno, tudíž sem už by se nevešla čutora, takže co se vejde, tak je aspoň poznámkový blok. Takže větrovka. Jak vidíte, máme tu po jednom kompresním popruhu. Tak, batoh má horní i přední plnění. Výkolo zajištěné 2 popruhy s fastexami
A pod víkem najdeme ještě tento stahovací rukáv, který brání jednak pronikání nečistot, jednak ztráty věcí z batohu. Přední plnění, tak jak to u Eberlestocku známe, víko s dvoucestným zipem. K tomu se ještě dostaneme. Takže nejprve skrz horní plnění pro představu o kapacitě batohu. Máme tady snuppak v kompresním obalu. Máme tady jednu slušně velkou plechovou muniční bednu. A máme tady ještě dvě malé. Tak, jenom takhle rychlý pohled přes to vrchní plnění. Tady se můžete podívat právě na přihrádku určenou na pouzdro na zbraň. Máme tady modulární vazbu, do které se to pouzdro fixuje. Čelní vstup je možné otevřít až skoro ke dnu. Na vnitřní straně modulární vazba, pokud byste si sem chtěli dát další sumky na rozštělení vnitřního prostoru, můžete. Uvnitř máme jednak tuto kapsu, kterou je možné utáhnout jedním kompresním popruhem, určenou třeba na radiostanici. Na ní ještě menší plochá přihrádka, pravděpodobně myšlená na baterie nebo akumulátory. Po stranách tyto síťované kapsy, které se při naplnění trochu rozevírají, jištěné zipem, po jedné na obou stranách. A krom toho ve spodní části ještě celkem 4 přihrádky s elastickým vstupem na drobnosti. Poslední věc, kterou si ukážeme, tak pokud odklopíme tady to spodní víko, vidíme zip a ten ukrývá pláštěnku na batoh. Pro případ sušení, nebo pokud byste ji nechtěli nosit, je zajištěná plastovou karabinkou, dá se oddělit od batohu. To byl batoh Jackhammer od firmy Eberlestock a někdy příště. Ahoj.